I think I saw something in the water. I think it was a shark. Tak mně přijde, že prostě někdo měl babičku, která za protektorátu prostě mluvila německy a taky ukecal, že ji prostě v němčině pustí jako film a jestli by ho nenamluvila do toho mikrofonu. Aspoň tak to teda připadá mně. A schválně koukněte se na kousek, co na to budete říkat. Dělej, už jste tady měli ve 4 minuty, ty magore. Hrozně mě bavily tagy k tomu filmu, který jsem na ČSFR našel, a to je pornografie a mormoni. To jako ten, když jsem viděl, říkal, tak to je super.